Početní operace bez závorek a se závorkami, strana 46, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda v příkladech chybí závorky. Správnou možnost označte křížkem a chybějící závorky dopište. Tak jak to budeme dělat? No, asi to nejdříve vypočítám bez závorky a uvidím. Tak se pustím do prvního příkladu. 5 plus 3x4 rovná se 17. Tak to zkontroluji. Násobení má přednost před sčítáním. Takže 3x4 rovná se 12. A teďka to sčítání 5 plus 12 rovná se 17. Tady je to v pořádku, tady nic nechybí. Tak B. 16 minus 4 krát 3 rovná se 4. Takže to spočítám. Tady je násobení, tentokrát má přednost před odčítáním. 4 krát 3 rovná se 12 a teď to odčítání 16 minus 12 rovná se 4. Zase je to v pořádku, tady nic nechybí, to je, to je úplně dobře. Ž, že by to všechno bylo takhle, tak jedeme dál. 20 minus 16 děleno 4 rovná se 1. Tak tady je dělení a dělení, když v příkladu není závorka, má přednost před odčítáním. 16 děleno 4 rovná se 4, 20 minus 4 nerovná se 1. Aha, takže tady asi závorka chybí, tak já ji tady takhle dopíšu sem a zkučím, zkusím to vypočítat. 20 minus 16, to se rovná 4. A teď to dopočítám 4 děleno 4 je rovná se 1. Jo, takhle je to myšleno. Takže tady ta závorka chyběla, aby to dobře dopadlo, aby tenhle ten výsledek byl správný. Jo takhle. Tak jdeme na další. 6 plus 4 děleno 2 mi, rovná se 8. Závorka tady není, dělení má přednost před sčítáním. Takže 4 děleno 2 mi rovná se 2, a teď dodělám to sčítání. 6 plus 2 rovná se 8, výborně. Tady nic nechybí. Ečko, no, 48 děleno 6 plus 2. Tak tady je dělení na začátku 48 děleno 6. Kolik pak se to rovná? 8 a plus 2 rovná se, a to teda není 6. Tohle vypadá, že tady něco chybí. Tak já sem doplním tu závorku. 6 plus 2 rovná se 8, protože závorka má přednost i před dělením. 48 děleno 8. Ano, to už je 6. To se rovná 6. Takže tady chyběla závorka. Jedeme dál. 32 děleno 8 minus 4 rovná se 8. Závorka tu není, dělení má přednost, takže 32 děleno 8 rovná se 4, minus 4 rovná se 0. Hmm. Takže, že by tady chyběla závorka, zkusíme to. Závorka v tuto chvíli má přednost, 8 minus 4 rovná se 4, takže 32 děleno 4, ano, rovná se 8. Tady závorka opět chyběla. Tak, zkusíme to a doděláme to celé. 36 plus 6 děleno 6. Takže 36 plus nejdříve dělíme, 6 děleno 6 rovná se 1, 36 plus 1 rovná se 30. 37, ne 7. Takže závorku. To chce závorku. Tak. A. 36 plus 6 rovná se 42. A teď to vydělíme, děleno 6, ano, 7. Takže i tady chyběla závorka. A poslední příklad. 28 minus 7 krát 4, násobení má přednost. 7 krát 4 rovná se 28. Doděláme odčítání 28 minus 28 a to se rovná 0. Takže tento příklad byl správně napsaný. Nic tam nechybí. Ještě řešení, všechno svítí zeleně. Paráda, tak tohle to teda bylo náročné cvičení. Pochopili jste ho? Jestli je, zkuste si to video ještě pustit jednou.